Vidíte nás? Funguje to? My se omlouváme, my jsme měli malý technický výpadek. Já vám to řeknu ještě jednou. Mám pro vás dobrou zprávu, jestli máte rádi kvalitní folkovou českou hudbu. Třeba Tomáše Kluse, protože Tomáš Kluse po roční pauze vrací zpátky na pódia s jeho kapelou, která se jmenuje Cílová skupina a vyráží na Recyklus Tour podzimní. No a Tomáš připravil pro své fanoušky speciální věc, protože vy sami můžete ovlivňovat, jaké písničky vlastně dá do nového kabátu, jakoby zrecykluje do nového kabátu. To je hrozně hezký projekt, se mi líbí. Tady máme před náma stylově popelnice, no tak řekni nám něco o tom projektu. Tak nevím, tak my jsme právě říkali, jestli mám vzít odpadek a takhle rozstřídit, protože co jsme tady mohli najít. Třídíš odpad, Mikšo? Jo, jasně, všechno třídím. Já třídím, plastic třídím a papír třídím. Půlka mojí kuchyně jsou teda dělený koše na třídění. Naštěstí mám kontejnery asi 100 metrů od baráku, ale to je jedno. Tomáš právě tohle to dělá ve spolupráci se Samo Sebou, vlastně, která se stará o to, abyste právě takhle krásně třídili do těch barevných košů. Popelniček. No, popelniček. A teď, abychom vás ještě upozornili, kdy budou jaký koncerty, tak my budeme soutěžit o lístky do Plzně. 7.10. Veď pamatuju si to správně. Ano, 7.10. Kdy budou České Budějovice? Takhle to už nevím, ale takhle, podívám 15. se. 15. Co bude 21.10. Praha. 30.31. Ostrava. 3.4.11. Brno. A 26.11. Olomouc. Například. No a pokud chcete vyhrát ty lístky do Plzně, tak stačí odpovědět na otázku, kde se Tomáš Klus setkal se svými fanoušky. Za A, to bylo v cukrárně. Tady vidíte možná náznak. Tomáš tam bude zpívat za chvíli. Ano. Za druhý v třídírně odpadu a za třetí v kině. Takže pište, vyplníte formuláře na Očko TV a ten nejrychlejší z vás vyhraje. Jako vždycky, lístky do Plzně. Tak a my vám na to dáme chviličku času a dáme si SMS-ku od vás. Jo. Prosím, zahrajte pěseň od Lany Del Rey, High by the Beach, pre všetkých jejich fanušikov. Pozdravujem do Očka, my pozdravujem taktéž a hrajeme ti Lanu Del Rey. Vítejte zpátky v Mixer Show, jsme zpátky po písničce a řekneme si výherce. Mohl by to být můj bratranec, možná i bratr, možná děda, možná taťka. A není to nikdo, je to Martin Čech, akorát máme stejný příjmení. Okej, Foreček, teda moc to vtipný nebyl. Ty mi ani nehnul brvou teda přes dívku. Nikča to je zatoužila po těch popelnicích, ale teda Martine, musíme tě upozornit, tohle jsou pouze dekorace, ty dostáváš tady třídící tašky, ale taky dobrý. Taky dobrý. Tak vážení diváci, Gerva Band Academy, což je náš oblíbený kapelník pořad, který tady na Očku běží už nějakou dobu. Jestli jste viděli poslední díl, tak Albert Chern z Lake Malawi hodnotil... No povídej, já chci říct název té kapely. Dobře, tak vidíš. Hodnotil kapely, který dostali za úkol natočit videoklip a jako nejlepší videoklip ohodnotil kapelu s názvem... Družice. Ne, kapelu s názvem M2E, která natočila videoklip... Družice. Družice, tak si dáme Družici, podíváme se na to. Teď jsem smutná.